Podívejme se na BIM a sadu aplikací od Autodesku jako na výškovou budovu, kde každé patro představuje fázi projektu. První patro. Schůzka s klientem. Při prvním setkání s klientem sbírá architekt co nejvíc informací pro zpracování studie. Klienti v dnešní době zadávají projekty komplexně, včetně infrastruktury. Druhé patro. Zpracování studie. Architekt si 3D model okolí stáhne do InfraWorks a obohatí ho o data z dalších zdrojů. První koncepční návrh jednoduše vytvaruje s pomocí Formit, kde i provede solární analýzu. Jednoduše získá rychlou představu o stínění a solárních ziscích. Následně studii dopracuje v Revitu. Klienti si mohou prohlédnout návrh v prostředí virtuální reality v Revit Live, mohou si projít domem ještě dříve, než existuje, a získat tak reálný pocit z použitých materiálů a dispozic. Třetí patro. Projektová dokumentace. Projektant pracuje v Revitu a vytváří informační model budovy. Zde projektant pracuje v Civil 3D na příjezdové cestě na parkoviště k budově. Tento projektant navrhuje ocelovou konstrukci v Autodesk Advance Steel. Čtvrté patro. TZB. Zde projektují technické vybavení budovy v AutoCADu. Zdravotechniku, elektrotechniku, vzduchotechniku. Páté patro. Koordinace projektu. V Navis Works Manage se koordinují jednotlivé profese. Hlídají kolize a vzniká časový harmonogram a názorná vizualizace průběhu stavby. Šesté patro. Průběh realizace. V průběhu stavby také probíhá zaznamenávání skutečného stavu provedených prací zpět do digitálního modelu. Realizace průběhu projektu probíhá podle digitální dokumentace, která je dostupná všude z mobilních zařízení. Sedmé patro. Projekt management. Díky sadě aplikací pro architekturu a stavebnictví firma v celém životním cyklu stavby využila všechny potřebné nástroje. Osmé patro. Úspěšná realizace. Tyto nástroje je dovedly k úspěšné realizaci při dodržení termínu a rozpočtu. Kontaktujte svého autorizovaného prodejce ještě dnes.